Tak, tohle je můj první a poslední slide. Já ani nebudu tu prezentaci spouštět, tak jako celkem vidíte, co nás čeká. Tak já jsem úplně na začátku říkal, že jsem vykradl svoji vlastní přednášku před 2 lety na NETE konferenci. Trošku jsem ji i aktualizoval pro NAJU verze 2, rozšířil jsem ji o nějaká další témata. Hlavním cílem, jak už jsem říkal, je ukázat si tu NAJU tak v kontextu nějaké reálné aplikace, protože to, co se můžete dočíst v dokumentaci, tak jsou takové izolované útržky informací. A tady to uvidíte trochu v širším obraze. Tak, tohle je aplikace, kterou si budeme ajaxovat. Je to e-shop Acme Corporation, to je ta firma, která prodává velice spolehlivé výrobky kvůli tomu kojotovi, co se snaží ulovit ptáka. A je to velice jednoduchý e-shop, produktový katalog, stránkování, je tady nějaké filtrování podle kategorií. A mám tady pak detail toho produktu, kde si ho můžu přihodit do košíku, přidat, odebrat. No, jak můžete možná vidět, nebo možná nemůžete přes moji kameru, tak já to hodím na druhou stranu, ten tracy bar. Tak to teď všechno Si kousek výš. kousek výš. Super. Třeba tady. Třeba tam. Tak teď to všechno lítá jako requesty na server a zpátky. Není tam žádný Ajax, jak by to ten tracy bar zobrazoval. Tak tady je nějaký kód té aplikace. Já ho asi nebudu úplně důkladně procházet. Mám tady nějaké presentry, nějaké komponenty, nějaké šablony, to je nějaký jednoduchý doménový kód a tak podobně. Mám tady asi nejdůležitější změnit rozjetý webpack, takže frontend duhové kolečko. Frontendové skripty mi tady řeší webpack. Přes geniální balíček Contribute Webpack, který Milan zmiňoval. No a první krok, jak do toho projektu dostat NAJU, tak je ji nainstalovat. Já používám Yarn, můžete použít NPM. Ve chvíli, kdy nepoužíváte žádný takovýhle balíčkovací systém nebo ani třeba žádný buildovací nástroj, jako je třeba ten Webpack, můžete si úplně klidně stáhnout z releases na GitHubu balíček zip, vytáhnout si z toho ten jeden minifikovaný soubor a vrazit ho do stránky. Funguje to úplně stejně, ale my si ukážeme tu cestu pro 21. století. Takže já si nainstaluju NAJU, doufám, že mě nesklamou internety. Tak. A mít tam verzi 2.1.4. Krok jedné za námi, ještě jich zbývá, jak to říkal Milan, asi tak 800. Tak, to, čím bych měl začít, je, že si tady vlezu do souboru index.js, který mi obsluhuje frontend té aplikace. V tuhle chvíli tady vlastně nic moc není, mám tady načtené nějaké styly, importuju si tam Metaforms skript a mám tady jednoduchý skriptík, který mi oživuje právě tenhle ten filtr podle kategorií. Ve chvíli, kdy změním ten select, tak se mi ten formulář odešle a tím se mi všechno přefiltruje. Tak, já tady teda naimportuju NAJU a potřebuju ji inicializovat. V tuhle chvíli by se mi mělo všechno přebuildit přes Webpack Dev Server, výborně. A ve chvíli, kdy to tady refreshnu, aha, nefunguje. Jo, málo jsem to refreshnul. A ve chvíli, kdy už se tady naviguju tou stránkou, tak vidíte, že mi tady lítají nějaké Ajaxové požadavky už v tom tracy baru. Takže všechno funguje už Ajaxově. No já si na mi tam poslouchá. Ale tady ne. Naja ve výchozím stavu
poslouchá, respektive poslouchá, obsluhuje všechny odkazy a formuláře a odesílací tlačítka a podobně, které jsou opatřené třídou AJAX. To je takový marker pro Naju, že na takové odkazy má reagovat a má je zAJAXovat. No, abychom tady nemuseli ke všem odkazům přidávat tu třídu, tak my taky můžeme ten selektor změnit a říct na je, že má AJAXovat úplně všechny odkazy a formuláře, které na té stránce jsou. Tady je vlastně jakýkoliv CSS-kový selektor, takže já můžu být i trošku obezřetnější a dát tam nějakou negaci, takže všechny odkazy a formuláře, které nemají tuhle tu třídu no AJAX, tak mi teď řeší Naja. Když to uložím, vrátím se sem, tak teď úplně všechny odkazy fungují AJAXově. No ale jak vidíte, tak se mi ještě vlastně vůbec nic nepřekresluje, protože Naja je takový frontend pro ten mechanismus snippetu, který je v nete. Takže co já teď potřebuji udělat, je vlézt do šablony. A řekněme, že si chceme udělat fakt takovou aplikaci, která bude budit dojem toho, že je single page. Takže tady celému tomu hlavnímu contentu, celý ten hlavní content obalím do snippetu. Stejně tak do snippetu obalím titulek. A stejně tak budu chtít asi do snippetu obalit i tuhletu komponentu s tím košíkem. Což je tady. No a v base presenteru, protože si zase chci usnadnit cestu, usnadnit práci, tak v metodě before render všechny tyhle ty snippety a komponentů překreslím. Co by se teď mělo stát, je, že když si kliknu na to logo, tak mi prolítne AJAXový požadavek. Ten AJAXový požadavek mi teď nevrátí celou tu HTML stránku, se kterou si Naja nedokáže poradit, ale díky tomu, že jsem tady řekl překreslit tyhle snippety, vlastně při každém renderu, při každém požadavku, tak mi vrátí nějaký JSON payload s těmi snippety, Naja si pro ně sáhne a překreslím je v té stránce. Takže se teď naviguju AJAXově, měl by fungovat AJAXově i ten odkaz nebo formulář na práci s košíkem. Vidíme, že se mi tady překresluje i to číslíčko u toho košíku. Takže ty snippety všechny krásně fungují. Další věc, kterou Naja řeší, je, že mi automaticky integruje historii API prohlížeče. To znamená, když kliknu na to logo, tak se mi ten požadavek sice provede na pozadí, ale Naja mi pak tady změní URL, by do toho stacku té historie přidá nový záznam. Což je super. Ona pak fakt ta aplikace působí, jako by byla single page, ale zároveň můžu ten odkaz vzít, skopírovat a kdykoliv si ho otevře pak někdo jiný, komu ho nazdílím, tak se dostane na tu stejnou stránku. Ale když se teď naviguju zpátky, tak vidím, že se mi překreslují některé věci, které by se mi překreslovat neměly. Třeba právě zrovna ten košík. Já tam mám dvě položky a když jdu zpátky, tak tam mám najednou jednu. No, ale když tu stránku obnovím, tak tam mám zase dvě. Je to proto, že Naja, když ukládá ten záznam do historie API prohlížeče, tak si udělá snapshot všech snippetů na stránce a ve chvíli, kdy se pak naviguju tam zpět a vpřed, tak pro ty snippety sahá jenom do téhle cache. Taková optimalizace. Ale jak vidíme, není. Máme tu poznámku od Stringyho, jestli bys mohl zvětšit tu aplikaci. To lépe vidět. Jakože takhle. Třeba i takhle. A nebo command plus zvětší písmenko, Jo, jo. kde je plus? Tady. Ne, to je jednička. Plus. Stringy, máš to tam. Nebo Srigi může použít zoom. Tak. Kde jsem skončil? Jo, ten snippet. A tak ještě k snippetu, jak vidno, není úplně vždycky žádoucí.
Proto je tam takový mechanismus pro vynechání některých snippetů a já ho musím najít. Jo, ten je zrovna v tom basket widgetu. Já můžu tomu snippetu dát takovýhle speciální data atribut, který na je řekne, že tenhle ten snippet mi nekešuj. Teď zase, když tu stránku obnovím a něco do toho košíku přidám, on to je trojku, a vrátím se o krok zpátky, tak jsem se vrátil v té historii, ale jo, ale tady mi zůstává ta čtyřka, v tomhle případě teď už. Co se mi pořád překresluje, je tenhle ten formulář, což taky není úplně šťastné. Takže na ten se zaměříme hned v zápětí. Překresluje se mi proto, že Naya opět ukládá ten záznam do historie. A to není v tomhle případě žádoucí. Ukládá ho proto, že já tady mám on change té komponenty. To znamená, ve chvíli, kdy já kliknu na to přidání do košíku nebo na kterékoliv z těchto těch tlačítek, tak mi presenter udělá redirect. Naya potom udělá to, že ten redirect vezme a vyvolá ho znovu Ajaxově. A tím mi do té historie přibude další záznam, který já tam nechci. Když ten redirect odstraníme, aby to nic neudělalo. A já to schválně otevřu v novém okně, ať tam tu historii máme čistou. Tak. Jsem přidal ze čtyřky na pětku, přidal jsem položku do košíku, vrátím se o krok zpět. Hej, ještě jsme to nevyřešili. No, my už teda neredirektujeme, ale ten request pořád proběhne. A pořád ho Naya zapíše do té historie, takže my ještě Naya potřebujeme říct, že to dělat nemá. Ten nejjednodušší způsob, jak toho docílit, je tomu elementu, který ten požadavek vyvolává, což je tady ten odkaz, respektive tady ten formulář, tak přidat další atribut, kterým na je řekneme, že ten požadavek nemá do té historie přidat, ale má nahradit ten stávající záznam. Když to teď zase otevřu do nového okna, přesunu se sem, tak všechny tyhle ty requesty, které dělám, mi pořád mění tenhle ten jeden záznam v té historii, tuhle tu jednu stránku. A když se vrátím o krok zpět, ejhle, jsem už na tom výpisu, tak jak jsem chtěl být. Mám tady ale teď ještě jeden problém. Ve chvíli, kdy nepřidávám a neodebírám něco, co už v tom košíku je, ale chci do toho košíku něco přidat, tak to není řešené formulářem, ale mám tady odkaz, který vede, jestli si všimnete vlevo dole, jestli to tam vidíte, na nete signál. Takže ono to má v URL takovéto otazník do a je tam nějaké add to basket. Ve chvíli, kdy na to kliknu, tak se mi to sice přidá do toho košíku, ale zároveň mi Naya tady do URL přilepí i ten signál. Což já nechci a řešil jsem to právě tím přesměrováním. Takže já potřebuji ještě to přesměrování nahradit něčím, s čím dokáže pracovat Naya. Ten mechanismus je jednoduchý. Tam, kde jsem dřív dělal redirect, tak teď potřebuju Naya do payloadu přidat informaci o tom, že k tomu redirectu má jakoby dojít a potřebuju Naya říct, jaká má být ta cílová adresa. Když si najdu nějaký jiný produkt, který v tom košíku ještě není, a přidám ho do toho košíku, pardon, tak vidím, že se mi ta adresa nezměnila, respektive změnila na tu správnou. Jsem pořád na tom detailu produktu, není tam přidaný ten parametr toho signálu. Tak. Další věc, které bych se chtěl věnovat, je ten filtr kategorií, protože to je
nějaký můj vlastní JavaScript, který tam mám navěšený do té stránky. A zase potřebuju s ním tu Nuju trošku provázat. První věc, kterou bych měl udělat, je ta, že zase ten category filter mi tady pozměně vyvolává nějakou událost, on filter, na kterou reaguju tím, že redirektuju. Takže tohle potřebuju úplně stejně nahradit takhle. Ale už tady nebudu přidávat ten atribut pro změnu chování té historie, protože tady skutečně ten záznam do té historie chci přidat ve chvíli, kdy si tady změním ten filtr, tak se chci při návratu zpět dostat na tu původní hodnotu. Co se ještě neděje, je to, že mi to nejede Ajaxově. Proč mi to nejede Ajaxově? Když se vrátím do toho indexu JS, tak já tady mám takový skriptík, který tomu elementu, tomu selectu, tomu případě, říká, že pokud se změní, tak chci odeslat formulář. No, problém téhleté metody submit na formuláři je ten, že ona nevyvolává událost submit, na kterou pak reaguje Naya. Takže Naya vlastně vůbec neví o tom, že se ten formulář odesílá. To znamená, nespracovává ho Ajaxově, ale probíhá to pořád tím roundtripem na server přímo z prohlížeče. Taková moderní alternativa té metody submit je request submit, která dělá vlastně úplně to samé, ale zároveň ještě vyvolá tu událost submit. Takže teď vidím, že když si změním ten filtr, tak už se mi odešle Ajaxový požadavek, překreslí se mi stránka, zafiltrují se mi ty produkty, změní se mi URL. No, problém nebo takový nedostatek té metody request submit je, že není podporovaná v Internet Exploreru, v tom starém, a není podporovaná ani v tom novém Internet Exploreru, kterým je Safari. Takže pokud potřebujete podporovat Safari, tak máte trochu problém. No, proto Naya nabízí vlastní API pro odeslání toho formuláře. Takže já i ten formulář přidohním do téhleté metody. Když to tady zase obnovím, tak vidím, že mi to funguje pořád úplně stejně, až na to, že už mi to nefunguje. Ve chvíli, kdy tu stránku načtu, tak mi ten select box reaguje, ale ve chvíli, kdy se naviguju tím select boxem, tak už najednou nereaguje. A to je problém, na který taky občas narážím, že ho řeší někteří na fóru. Ne třeba jenom s Nuju, ale i s Nete Ajax, ještě s tou starší knihovnou pro jQuery. A obecně je to takový problém související s tím, že ve chvíli, kdy se mi překreslí snippety, to znamená, že tohle celé je vlastně snippet, takže se mi překreslí i ten select box. A ten select box, na který já si tady na začátku navěšuju to chování, tak mi z toho domu, z té reprezentace toho dokumentu zmizí. A ten, na který já tady klikám, tak je nějaký úplně jiný, který ale to chování už navěšené nemá, ten listener. Takže zase potřebuju využít Nuju a říct jí, že má to chování znovu navěsit ve chvíli, kdy se ten snippet překreslí. Jak toho docílím? Nejjednodušší podle mě je si tohle celé chování vytáhnout do funkce, protože ho potřebuji najednou zavolat vícekrát. Na začátku při inicializaci tomu teda předhodím ten dokument, tak jak jsem to dělal do posud, ale zároveň ještě po překreslení každého jednoho snippetu tu funkci zavolám nad tím překresleným snippetem. Tak já tady možná jedu trochu rychle, ale všechny tyhle ty události, které Naya a její různé komponenty vyvolávají a co v těch událostech je za různá data k dispozici, tak jsou dostupné k dokumentaci, kterou v závěru taky ukážu, takže pokud trochu nestíháte, tak se nebojte, všechny ty informace se dají dohledat. No,
Tímhle jsem docílil toho, že po každém snippetu, který se v té stránce překreslí, tak Naya vyvolá tu událost a já na tu událost reaguju tím, že pokud teda někde uvnitř toho snippetu mám ten select, tak mi na něj znovu navěsí tohleto chování. Když to uložím a tady si to refreshnu, tak vidím, že už mi to najednou funguje. I po tom překreslení snippetů. Tak a závěrem, jako takovou poslední perličku, Naya je rozšířitelná pomocí mechanismu, které nazývá rozšířeními. A to rozšíření je myšlené jako taková obálka nad nějakou ucelenou jednotkou chování. Jako je právě třeba tohle. Takže co bych teď udělal, pokud bych chtěl tohle chování vyextrahovat někam jinam a mít ho stranou, mít ho na jednom místě, aby se mi tady nenatahoval tenhle ten jeden soubor, tak si ho vytáhnu do nějakého vlastního rozšíření. Jediným požadavkem na je, aby to rozšíření implementovalo metodu initialize, do které jde ta instance na je. A v závěru si to rozšíření zaregistruju. Takže tohle by mělo fungovat úplně stejně, ale tuhle tu třídu si můžu vytáhnout do samostatného souboru a tady jenom zaregistrovat. Takže to tady zase obnovím. Tak to funguje pořád perfektně. Tak to je, si myslím, všechno, nebo to nejdůležitější, co jsem chtěl ukázat. Takže, jak jsem slíbil, na adrese naya.js.org najdete dokumentaci té knihovny. Pokud v té dokumentaci, na které bych mimochodem chtěl v příštích týdnech ještě trochu zapracovat, udělat ji taky přístupnější, tak pokud v té dokumentaci něco nenajdete nebo máte nějaký dotaz, tak tady je i proklik na GitHub repozitář do diskuzí, kde se můžete zeptat. Jo, já teď nejsem v tom anonymním okně přihlášený, proto tam není, ale když si to otevřete přihlášení do GitHubu, tak můžete položit dotaz. Takže se nebojte ptát, mám někde v tom repozitáři i issue k té dokumentaci, takže pokud víte, že vám v té dokumentaci něco chybí, tak se nebojte to tady připsat, případně na fórum, které jsem tady někde, myslím, taky odkazoval. Tak. Toliko všechno ode mě, pokud byste mě nebo vývoj Naya a moje další open source aktivity chtěli podpořit, tak na GitHubu mám rozjeté sponsorships, takže tam můžete přispět na moji spotřebu kávy. Toliko ode mě k Naye a já se teď přesunu zase zpátky za Honzou a můžeme zodpovědět nějaké dotazy, pokud jsou. Dobře, otázku máme v tuhle chvíli jenom jednu a je poměrně jednoduchá a to je, pokud vypnu JavaScript, aplikace bude stále fungovat? Pokud si tak napíšu, tak ano. Já jsem samozřejmě v rámci úspory v tomhle příkladu to nějak neřešil, že jsem ty redirekty zahodil, ale pokud tam, kde jsem mazal ty redirekty a nahrazoval je tím payload URL, tak pokud si tam hodím podmínku, pokud jsem Ajaxově, tak udělej tohle a pokud ne, tak udělej redirect, tak mi vlastně zůstane pořád zachované to původní chování. Super. Tak to je z otázek asi v tuhle chvíli všechno.